Vyčistili jsme poslední pole hořící. Čekal jsem, až se mi trošku vrátí hlas, abych o tom mohl mluvit, ale myslím, že to bych čekal asi někdy do prosince, až se mi vrátí. To jo. Takže, vylezeme na fůru. Kluci byli dočistí do hřivický pole. A pomaličku pojedeme. Lukáš nemá peníženku. A jsem měl ten mobil. Takže... Jo, nejím. Mercedes začíná vybírat první daně. Ohlasy jsme přišli už strašně dávno. Stáváme se kradou. Pane Gidělky se kradou. Peníženky se ztrací. Jo, směli jsme tu parky, víš to? Začíná to být trošku šílený. Trošku moc šílený. Včera jsem absolutně nechápal, co se tu dělo na těch přesačtech. Tak no, ale pořád je to stále. Desátý. Práce. Desátý dnu práce. Okay.
Pořád nám z toho fajně jebe, ale už se to ne, ne, už to, už se to nezhoršuje. Už nám jebe tak stabilně. Už se to chystá, už máme pana špičkaře aj. Tady je toho hodně. Já jsem ho úplně usmažil. Na česačky už se skoro nevracíme, pouze v případě, když se s Libuškou dva z nás svezou. Vznikají z toho trošku spory, když se hádáme, kdo zase na ty česačky pojede, protože se tam chceme vždycky dát po ránu kafe. A ten třetí je pak strašně dojebaný, když to kafe nemá. To jsou malé věci. Spíš nemám líto, že nevidíme ty lidi celý den, proto se tam vracíme. Vracíme se tam rádi. No, půlka sklízně je v podstatě za náma. Dneska odpalíme tu druhou půlku opět navštěvou klubu v Lounech. Ještě předtím, než vůbec pojedeme, tak se chystáme schladit na rybníček. Sice už to není taková pěkná voda jako loni, je to trošku žabinec, ale tak hned potom se dá zajít samozřejmě do sprch na ubytovnu a tu rybinu za sebe smít. Dám si sprchu, vrátím se zpátky, vyrazíme na ten rybník, půjdeme znova do sprchy, no a vyrazíme do Loun. Takže pro teď zatím čau a uvidíme se večer. Yeah.
Napsala ti Kaťa. Já si chtěl to vyprasit. Ale už jsem jedna nová. Jack Daniels, to pak. Ty píčo. To bych musel vydělávat celý 14 dolarů, jeden večer tady. Ej, ale burgera to nemají dělat, to mají 40 korun. Já jsem chtěl, 12. den, konec, jsme normálně domů a teďka prostě nám ještě přijde minimálně týden. Předpoklady jsou do středy, dneska je úterý, předpoklady jsou do příští středy, což je šílený, takhle už nikdy nebylo. Mně to osobně nevadí, a některým dělím normálně to taky nevadí, problém je v tom, že už nemáme peníze, potřebujeme kupnout pana Bortla jedna z toho založit, jinak je to nájít. Tady nějaký palubní počítač. Extrémně pohodlný. Musím říct, že perfektní. Perfektní stroj. Uklízíme všechny ten bordel, co jsme tady za těch 11 dní udělali. A máme tady opravdovou chuťovku, pojďte to nám hlavně. Jdeme to likvidovat. V hlavní roli jsem já. Můj asistent Lukáš a jdeme likvidovat, pojďte se podívat. Je to skutečně delikátní záležitost. Ten melon je tady už tak týden a je odporný a obudili. Lukáš už skoro teď grsá, jako jo. Tak drže, dělej chvíli. Čí je to ruční? Melon! Oh my god! Signing out! Who's the result?